Artě, zůstaň tam. No hand. Super, Martinku, já tě teďka nemůžu sledovat. Sleduju táto. Martinku, hlavně neupadni, jo? A stůj. Ani se nehni. Rozumíme, no? Martine. Hezky zlata. Necvakneš teďka? A máš ještě tam jeden borhák vedle sebe vpravo? Ty vynecháváš i štění, frajere. Nenechává. No, nepotřebuje. Hezky. Máš to. Jo, dobrý. Můžu fotit?